Zdar, tady Ivan. Dneska se podíváme na druhou část toho našeho rozebíraného liku v tom našem mikroseriálu. Minule jsme si ukázali, jak udělat naštvaný 70-kový klaxon. A dneska se podíváme na druhou část, která vypadá takhle. Ještě než se do toho pustíme, tak jenom připomenu, že celý lik si můžete v tabu stáhnout na linku, který najdete buď v popisu videa, v postu nebo v bio podle toho, kde mě sledujete. Hrajeme v tradičním E. Ve standardním ladění naše pentatonika vypadá takto. A náš lik, který rozebíráme, vypadá teda takto. A důvod, proč funguje, jsou dva. Jeden je ten, že je tam takový přitažlivý, rychlý frázování. Tam poměrně rychlá kadence. Jo? Když si to rozebereme, tak zahraju tón A, si klepnu B, odtrhnu A, odtrhnu G a zahraju E. Tímto způsobem to funguje. Samozřejmě můžete hrát tady tento motiv i tak, že si třeba ohnete tento. Jo, nebo že si to vyslidujete. Druhý důvod, proč to funguje, je to, že vlastně tady toto. Tady tímto hraju tón B, což je zvětšená kvarta k Ečku. Jo, k naší tónině. A tady tenhle ten interval vždycky vnese do toho hraní takový nějaký napětí, takovou nějakou přitažlivost, nějaký funky, prostě nějakou špinavost zajímavou. Podívejme se, jak to může vypadat v jiných tóninách. Pokud hraju v A, a naše pentatonika tím pádem vypadá takto. Naše prima je tady. Tak ten motiv bude vypadat takto. Nebo takhle. Pokud budu třeba v G, jo, ale z té zvětšené kvarty si můžete fakt vytáhnout úplně cokoliv, co budete potřebovat. Každopádně, zpět do našeho motivu. To vypadá takto. A když to spojím s tím naším prvním, tak máme tady tohleto krásný sousloví. No, a příště to doděláme. Mrkněte na to, kdyby cokoliv hapravalo, dejte vědět, anebo si rovnou domluvte lekce. Čau.